Tak vás tady pěkně vítáme. Ahoj. Ale tentokrát tu není ani Honza Olejník, ani Pavel Dobrovský, ale Kuba Mokříš a Marek Bílek. A jsme tu dneska proto, aby jsme si předvedli trošičku jiný koncept. Nebudeme dneska narušovat Pavlův a Honzův styl artefaktu, ale naopak si předvedeme profil dneska jednoho člověka, tím bude Jordan Mechner. Rovnou ze začátku několik technických. První, jedeme z offlineu. Je to z důvodu toho, že si tady dneska ukážeme ne jednu, ne dvě, ale několik her. A kdyby jsme náhodou měli nějaké technikálie, tak aby jsme vás nezdržovali, tak to rovnou můžeme střihnout. Zároveň v době, kdy tohle to vidíte, tak budeme na chatu, takže pokud k nám máte nějakou zpětnou vazbu nebo dotazy, klidně to do toho chatu dávejte a my si to přečteme a možná vám i odpovíme. Tak, teďkon teda, aby jsme rovnou začali, tak se přesuneme do roku 1964. Co se stalo v roce 1964? V roce 1964 vyjela, myslím, první Škodovka 1000 MB. Měl taky premiéru film Starci na chmelu. Amerika vstoupila do války ve Vietnamu. Malta získala nezávislost proti Británii. A byl zvolen prezidentem Antonín Novotný. A hlavně se narodil Jordan Mechner. Ale Jordan Mechner se narodil v roce 1964 ve státě New York do rodiny s rakouskými kořeny. Jeho otec byl Vídeňák, Francis Mechner. Ten byl psycholog, zároveň nadšený klavírista. Kromě Jordana tak měl ještě druhého syna, Davida, který byl o trošku mladší teda než Jordan. Přesouváme se do doby, kdy nám Jordan dorůstá do puberty, do 80. let, kdy si chtěl pořídit svůj první počítač, Apple II. This is an Apple II. And this is an Apple also. This Apple is the original personal computer. Easy to own, easy to use. And both Apples can help you get ahead in school. But this one can help you get ahead in life. Ale neměl ani peníze a rodiče mu na ně ty peníze taky nedali. Protože Jordan měl jeden krásný koníček a tím bylo kreslení karikatur. Vzal svoje desky, svůj blog a začal obcházet jarmarky a různý oslavy v okolí a kreslit lidi jejich karikatury za peníze. Tím si vydělal na svůj první počítač Apple IIe. Well, the E stands for enhanced. We've redesigned the Apple II. Made it simpler, more reliable, and enhanced it with built-in features that are important to today's users. Na něm nám začal taky programovat a v té době, protože pořád se jednalo o 12-letýho kluka na střední škole, tak sice vytvořil pár her, bohužel ve většině případů to byly prachsprosté kopie, ale i tak se jednu z nich rozhodl poslat do vydavatelství Brandenburg Software v San Rafaelu a my si teďkon z ní ukážeme video. Byl to vlastně jeho první herní počin a jak vidíte, tak to byla tak trochu dost kopírka Asteroids z roku 1979. Jediný rozdíl tam byl v barvách těch míčků, byly to míčky na místo asteroidů, odráželo se to od všech stěn a byla tam možnost zapnout tomu letounu nebo té šipce i štít. Brandenburg Software je zcela logicky odmítli, protože to byla až příliš velká vykrádačka. Jordan nepověsil řemeslo na hřebík a tentokrát si řekl, že vytvoří teda něco, co nebude klasickou kopírkou a vytvoří úplně něco jiného, co se mu v té době líbilo. A on tu dobu chodil na karate a měl, hrozně se mu líbily pohyby jeho učitele karate, takže on si řekl, že by jeho pohyby bylo hrozně pěkný přenést právě do hry. Dopadlo to tak, že on už vlastně uměl kreslit ty karikatury. A ty karikatury, tak vlastně, když se snažil inspirovat například ve filmech a seriálech, tak zjistil, nebo naučil se technologii rotoskopie. Technologie rotoskopie je hrozně zajímavá sama o sobě, protože tu už vytvořil na začátku století Max Fleischer, což byl rival Walta Disneyho. A je to taky autor několika známých postaviček, jako je třeba Pepek Námořník, Betty Boo, anebo první kreslený Superman. V tu dobu se to dělalo prostě tak, že se natočila postava při pohybu, každý to políčko toho filmu se překreslilo do siluety a na tu siluetu se potom navlíkla nějaká tato animovaná postavička.
Stejným způsobem to ku podivu začal dělat chvilku po něm i Walt Disney, což Maxe Fleischera sice štvalo, zároveň on měl Max Fleischer na to udělaný patent, ale to Waltu Disneymu moc nevadilo, takže dnešní Popelka a Sněhurka tak se pořád hýbe stejným způsobem, jako se hýbala Maxe Fleischerova Betty Boo v roce 1918. Každopádně v rámci toho, že si natáčel, že si tohle to zkusil i Jordan Mechner, natáčel si svého učitele karate, tak nám vzniká v roce 1984 první hra, kterou my si tady i rovnou zahrajeme. Ještě bys měl říct teda, na co to natáčel, Marku, protože tomu se tady taky věnujeme ve scénáři a byla to ta 8mm kamera, kterou se tady dokonce můžeme ukázat. Ty máš připravený obrázek. Byla to takováhle kamera. My se dostaneme rovnou k tomu, že si zahrajeme rovnou tu karateku z roku 1984. Ty už nás se mnou přepnul, koukám. Tady máme karateku, ano, přesně super, tak. Super. Tak, já budu hrát, budeš nám k tomu něco vyprávět, já se pak... Já vám řeknu, že na karatece Mechner pracoval zhruba 2 roky, a to při studiích na univerzitě Yale, na slavné americké univerzitě, kde studoval vlastně psychologii. Rotoskopoval svého učitele karate, takže můžeme věřit tomu, že ty pohyby jsou založeny skutečně na pohybech reálného karatisty. Takže se dá říct, že na svou dobu byla karateka možná i poměrně realistická, bych řekl. Sice ty pohyby vypadají jak z první hodiny karate. Jedná se opravdu o úplně základní kopy a údery. Já až tady toho zvládnu dokopat, tak ukážu těch několik základních vlastně pohybů, na kterých to tady celý stojí. Mm-hmm. Já tady teda zrovna naprostou náhodou používám zejména jenom kopy, jelikož využívám tím pádem ten prostor trošku dál, zatímco ten... Je tam kop z otočky? Kop z otočky tam není, člověče. Není to Chuck Norris, je to karateka. To by se Chuckovi nelíbilo. Ale každopádně, hele, kop je tam pouze kop nahoru, kop rovně, pak je tam bouchnutí, pěst, bouchnutí nahoru a... Ještě bychom tam mohli udělat postoj, při kterém, když zmáčne BB, jako bow, tak typ něco udělá. Kdyby se uklonil. Jo. Vymakaný. Je to vymakaný. Hra byla každopádně jako silně inspirovaná filmy Akira Kurosawy, což byl režisér a scenarista například 7 samurajů. A jedná se o jednu z prvních bojových her vůbec. Příběh je poměrně jednoduchý, že? Řekneš nám, Marku, nebo se tomu mám povinovat? Já vám klidně řeknu, tady zrovna vidíme záda hlavního nepřítele. Ten se jmenuje Akuma, pokud Akuma, se nemýlím. A Akuma unesl princeznu Mariko do svého paláce a tady bezejmenný karatista se jí vydává zachránit s tím, že prostě jednoduše se probije tím palácem a až nakonec utká se s Akumou. A pokud vyhraje, získá ruku Mariko. Tak, ukážeme si ještě nějaký boj. Ona je tam důležitý třeba... Boj. Jo, ono tady zatím tohle jsou úplně základní ty protivníci. Oni se nemění. Jo, ono tam žádný velký rozdíl mezi nima není. Vpravo dole vidíme, kolik má vlastně života, což odpovídá vždycky jednomu úderu. Stejně tak vlastně mám ten život omezený já. A při každém, nebo po každém zápase se mi ten život znova zpátky nabije. Ale kromě těchto nepřátel, tak se tam objevuje ještě jeden nepřítel a to jsou, že tam pak lítají, myslím si, že to jsou supy, který nalítávají na hlavního hrdinu, což právě díky tomu tam nejspíš jsou právě ty údery pěstí, protože ty se zrovna hodí na to, aby člověk dokázal je odrazit. Tak já jsem chtěl ještě ukázat, že ona je tam ještě kromě tohohle z toho postoje, tak se tam člověk ještě může přepnout takhle do klasického běhu a chodu, což je zrovna zajímavý, protože to je využitý na konci, a to určitě řekneš ty, to je takový, řekněme, easter egg. Na konci, že musíš k té princezně dojít, jinak tě princezna může zabít. Přesně, já kdybych k ní přišel v této bojové pozici, tak ona mě dokáže odstranit jediným úderem. Což mi přijde jako docela vtipný vzhledem k tomu, že chudák byla unesená a dokáže pak jediným úderem odstranit bojovníka, který se probil celým palácem, aby ji zachránil. Možná holka nebyla tak nesamostatná, jak vypadala. Každopádně easter egg je tam ještě jeden, ten se mi teda hodně líbí. To je ten s tou disketou. Hra byla na disketě nahraná vlastně 2x. Když se ta disketa dala do zařízení špatně, opačně, tak hra běžela vzhůru nohama. A lidi potom volali na podporu vlastně.
Bradem Bordu softwaru. A tam jim řekli, prostě tu disketu otočte. A ku podivu to fungovalo. Což mi přijde skvělý, teda. Takovýhle easter egg. Mně tam přijde zase skvělý to, že i když se tam třeba, co se týče barev, tak ta barevná paleta je hrozně omezená a vlastně děsně nerealistická, což má taky svoje. Můžeme spočítat ty barvy. No, to můžeme. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, vidím čtyři. Jsou tam všechny čtyři. Tak naopak, co se mi tam líbí a co na mě udělalo dojem, tak je hudební podkres, který ve výsledku je jenom pouze sestaven z toho, z té úvodní melodie. A pak tady třeba teď, co se ozve, až ho porazím, což teď, když budeme chvilku stíchat, jak jsem přesně povedal. To je vlastně hudba otce Jordana Mechnera, Francise Mechnera. Přesně tak. Jsme říkali. A na Commodore 64 tu hudbu pak Francis Mechner celou kompletně předělal, protože tam byly ty cartridge, ty paměťové média tam byly, nebo ty diskety, tam byly větší, takže ta hudba tam mohla být ve vyšší kvalitě. Jinak té hry se prodalo 500 000 kusů přibližně, což si myslím, že není špatný. Znamenalo obrovský úspěch, no. Zároveň, a k tomu už se dostane, já si myslím, že už postupně pomalu můžeme z té hry odejít, protože o nás opravdu odcházíme ze hry. Nic dalšího, jako v ní lepšího už nečeká. Odcházíme ze hry, přepínám nás do studia. Jo, a já vypínám tu hru, protože jinak já ji budu pořád hrát, protože jinak mě to nedá. Je to chytlavé, že? Přecházíme zpátky k Mechnerovi, který nám sice v roce 1984 teda mu vyšla tato hra, ale pro Mechnera je milník o rok později, a to v roce 1985, kdy nám dostudovává bakaláře psychologie na Yaleu. Je vidět, že v tomhle tom šel v otcových stopách, ku podivu, místo aby se vydal cestou umění, když mohl kreslo karikatury, nebo na IT, vzhledem k tomu, co už tady v tuhle tu dobu dělal, tak si vystudoval psychologii. Ale ono to má svoje odůvodnění, které si později taky řekneme. Každopádně, on sice dostudoval, ale zároveň taky dostal první šek za tu karateku. A tak ten šek byl v hodnotě 2 117 dolarů, což já jsem si přepočítal a ono to v tu dobu byla 1/8 celoročního platu a další šeky byly na cestě. Takže si Jordan uvědomil, že touhle tou cestou jo, že touhle tou cestou by to šlo, rozhodl se, že si neskusí studovat dál magistra, že si dá rok pauzu a vymyslí při něm právě, co by mohl dělat dál. Byly dvě možnosti. Buď by mohl začít vytvářet další hru, a nebo by mohl přejít k dokumentům, a protože už měl v tu dobu sen, že by si chtěl v budoucnu udělat dokument. Ve chvíli, kdy mu přišel ten ček, tak bylo rozhodnutí jasný. Zbalil si saky paky a z východního pobřeží tak přeletěl do San Rafaela, do Kalifornie, a měl tam schůzku s Brodem Brusoffer, který sídlil teda v tom San Rafaelu, a začali si povídat o možnostech, co by mohl udělat dál, a samozřejmě po něm chtěli další hru, nejlépe bojovou. Dopadlo to tak, že se s nima domluvil, že pro ně bude dělat hru, že se přistěhuje do San Francisca, který je kousek od San Rafaela, a bude pracovat u nich v kancelářích na nový hře, bude tam k tomu mít další posily, tým a tak dále, ale pod několika podmínkama. Žádný plat, žádná platba předem a dostane procenta z prodeje. Ty procenta nakonec byly domluveny na 15% z prodeje. Takže pro něj celku risk, jestli se mu povede znova udělat takovýhle pěkný výkon a ty prodeje, ty budoucí hry budou takový, jaký by měly být. Každopádně přijal to a za ty první peníze tak si řekl, že rovnou investuje do toho vývoje a vyměnil svoji Super 8 kameru za klasickou VHSku. Protože chtěl prostě kvalitnější obraz na to, až bude dělat rotoskopii. Ono mu z té rotoskopie zůstala spousta záznamů toho jeho bratra, kdy bratr běhá, skáče po školním kampusu, ale zároveň bratr zůstal teda na východním pobřeží a teďkon teda, koho bude Jordan natáčet. Dopadlo to tak, že Jordan natáčel sebe, natáčel i samotný kolegy ve studiu. A tohle je důležitý. Tady můžeme vidět přímo ještě Jordana Mechnera, když měl ještě vlasy, jak zkouší udělat šermířský postoj, včetně výpadu. Teď myslím, že udělá i krytí. Ne, dělá pouze výpad další. Tady vidíme scénu finální z jeho nového projektu Bagdad. Ale jak jste jistě poznali, nebyla dobrá ta scéna s tím šermováním. Takže se rozhodl vymyslet něco jiného, kde to bude trošku akčnější ten způsob boje. A to tam teďkon uvidíme taky.
Tedy a ještě ta objímačka, líbačka. Ještě se koukneme na objímačku. A tohle to je ono. Tohle to je film Robin Hood z roku 1938. A známá scéna, která má dohromady asi 4 vteřiny. A ty 4 vteřiny stačily Jordanovi k tomu, aby udělal kompletní bojový systém v jeho budoucí hře. Opravdu je tam zase opět vidět velice jednoduchý systém boje, kde je výpad, útok, úkrok a případný vykrytí. Nic jiného nebylo v té hře potřeba na to, aby to fungovalo. A zároveň Jordanovi stačilo k tomu pouze video, ve kterém jsou ty 4 vteřiny boje. Ale zase mi líbí, že to není jenom tupý mlácení, že vlastně tam ten soubojový systém nějaký je udělaný. Vlastně se tam musíš krýt, musíš útočit, můžeš tam používat nějakou aspoň základní taktiku. Je to fajn. No jasně, ono to je ve výsledku vlastně, je tam ta ofenzíva i defenzíva najednou. Proč ne? Ale třeba je tam hrozně zajímavý a to jako je prostě vidět, že to je zejména efektivní než efektní. A to, obráceně je to spíš efektní než efektivní. A to je to, že on ve chvíli, kdy dělá ten útok, tak si nechává prokroužit ten meč. A to uvidíme i teď, až si to za chvilku začneme hrát. Tak on nejdřív tím závěstím protočí, než udělá ten útok. Což prostě je to frajeřinka, kterou by jako v reálu měl nejspíš jako už tu chvíli meč v břiše. Což ale Robin Hood v roce 1938 neměl. A neměl teda to ani náš slovutný bagdátský chlapec. A jdeme hrát? Jdeme hrát? Jdeme hrát. Ukážeme tak si prince. Já ti tam kliknu prince, tentokrát ho budeš teda hrát ty. Pust mi prince. Pavel s Honzou měli nedávno celý díl o tom, o vývoji princes Perzie, takže věřím tomu, že se v nějakých věcech budeme opakovat, ale třeba řekneme něco novýho. Hrozně důležitý pro tuhletu hru, tak je film Zloděj z Bagdádu z roku 1924. Ten existuje mimochodem už dneska v nějaký remasterovaný verzi, kolorovaný. A pár let zpátky, tak ho pouštěli v několika kinech po světě s živým orchestrem. Takže to mohl být docela hezký zážitek. Jelikož na tu dobu, na ten rok 1924, tak ten film byl plný triků. Je tam lítání na koberci, jsou tam kyklopové obři. Je to hezká pohádka z Tisíce a jedné noci. Jordan to miloval jako malej, takže se právě pro svůj další projekt rozhodl inspirovat právě Zlodějem z Bagdádu. Stejně se jako u Karateky nechal inspirovat například těma 7 samurajema. A vznikla teda nakonec ta hra ve studiích v San Rafaelu. Vyšla v roce 1989. A co se týče děje, ten je velice jednoduchý. Princ byl nachytán s prince, no on není princ, ale tento chlapec byl nachytán s princeznou v zahradách, nachytal je tam zlý Jafar. Při ten, čem? A myslím, že byl jenom spolu. Takhle, už jsem se skoro vyděsil. Tak, což stačilo. A zlý Jafar uvrhl prince do katakomb s tím, že princ má pouhou hodinu na to, aby chudáka princeznu osvobodil ze spáru zlého Jafara. Zajímavé je, že i ta hudba tady, tak je opět od Jordanova otce, Francise Mechnera. Pro několik verzí tak byla opět nutně upravená, protože těch verzí Prince vzniklo na X platform. A co se týče herního stylu, tak ten bych asi úplně sáhodlouze nějak nepopisoval, jenom si mi řekni spíš ty, jak se ti to hraje po X letech. Po X letech se to pořád hraje dobře, akorát teda mě tam trošku... Já se právě bojím, abych to nepokazil, proto jsem tak opatrný v těch pohybech. Jo. Tak nejedeš tady na čas, nepotřebuješ to dohrát za hodinu. Že to hraju s tím shiftem. No, jo, děláš pomalý kroky. No, protože se bojím, jak někde nespát. A teďka už jsem si vlastně vzal ten meč. Takže jdeme na tady toho prvního záporáka. Tady uvidíme ten soubojový systém. Zkus udělat krytí, aby to bylo vidět. Takhle přesně. Super. Teď jsem se vykryl. No tak hezky cinkne při tom vykrytí. No, jsem takový. Tak. Co mě se tam naopak líbí, tak je systém ukládání, který tam sice reálně je, ale mnohem zajímavější, tak je to hrát s tím, že prostě pokud umřeš, tak se objevíš na začátku toho daného levelu, ale hold s tím, že ti pořád běží čas.
Je to takový férový hold, prostě hraje se tam na ten perfekcionalismus, že si člověk musí zvyknout na, nebo naučit se ten level tak, aby ho dokázal proběhnout za nějaký dostatečný čas, aby získal čas hrát i ty další levely, což je mimochodem ten princip, který funguje i v dalším tom díle. Dohrál jsi to? Já jsem to dohrál podle mě jako kluk tak maximálně s megahitem. To znamená s cheatováním. Jo, já upřímně, já jsem se k tomu dostal až nějak trošku později, protože my jsme to hrávali u kamaráda a tam jsme se nikde nedostali ze sklepení, jsme zůstali vždycky v prvních nějakých levelech. Ale já jsem se k tomu dostal pak na Sega Mega Drive, kde to bylo notně předělané z grafického hlediska, ale pořád vlastně ty levely přesně seděly tomu mapování, jak byly, jako v tom originále. Teď jsme vypili špatnou flašku. Tak to máš blbý. No, ale každopádně, tak já jsem se dostal k tomu, na té sedce k tomu a ten měl jiný způsob ukládání. Ten měl zase způsob ukládání takový, že když si proběhnu level, tak se ti ukázal na chvilku kód a protože ta Sega sama o sobě neměla vnitřní paměť, tak ty jsi ten kód jenom někam opsal a pak jsi během toho, když jsi to zapnul kdykoliv do budoucna, tak jsi ten kód vepsal v meníčku znova dokola, což bylo vtipný, protože jsi to musel těma šipkama prostě naklikávat celou tu abecedu. A tím pádem si spustil tam, kde si skončil. Takže si reálně opravdu mohl si dělat takhle úložní pozice, což bylo mimochodem u Sega Mega Drive docela běžný, že jsem takhle měl několik her, u kterých v návodech vzadu bylo právě místečko na to, aby si tam vypsal ty levely, ty kódy a měl jsem je celý popsaný. Teď jsme umřeli. Tak dobře. Rovnou bychom to mohli trošku posunout. Kromě toho, že tam je teda tohleto základní běhání a základní teda boj s nepřáteli, se tam taky objevuje pár velice zajímavých herních vlastně typů nebo zajímavůstek. Tou jednou tak je klasická hádanka se zrcadlem, kdy princ doběhne k zrcadlu a to zrcadlo ho nechce pustit dál, nemůže ho rozbít, nemůže ho protlačit. Jediné, co pomůže, je, že ho proběhnete a proskočíte jim. V tu chvíli ale vlastně se od prince odpojí jeho stín a uteče na druhou stranu. Je to známá klasická scéna. Ale má to i své opodstatnění do budoucna i zase k princovi dvojce. Ten stín mu později škodí. Stejně tak se je tam vlastně naopak postavička myšky, kterou pošle princezna princovi na pomoc. A ta zase naopak mu pomáhá. Takže to je takový jako, aby to bylo na obě strany férový. Co se týče samotného prince, x let nebylo k nalezení zdrojový kód té hry, až Jordanův otec, tak Francis tak někde prohledával půdu a našel diskety s tím starým zdrojovým kódem v roce 2012, což je mimochodem rok, kdy vyšel remake Karateky, takže kdo ví, jestli to náhodou nebylo v rámci kampaně. Právě načasovaný. Jo, hrozná náhoda. Tak, každopádně, ten první díl se moc dobře zpočátku neprodával, jelikož vyšel nejdříve na Apple 2, ale později, když už začal se prodávat na ostatní platformy, tak se začal prodávat velice dobře a nakonec ve výsledku prodal 2 miliony kusů. Což znamená 4x víc než Karateka a z Mechnera nám udělal takového menšího milionáře. Mechner v době, kdy už to on měl hotový, tak si řekl rovnou, že si chce dát rok pauzu, a protože byl prostě unavený z toho vývoje a odletěl do Španělska, do Salamanky. Jeho představa byla, že vzhledem k tomu, že v tu dobu už mu začínaly chodit peníze, takže si tam užije trošku studentského života, ale ten studentský život si moc tam neužil, protože za A byla zima, takže studenti většinou odjeli nebo byli někde zalezli na kolejích a za B to nepomohlo zrovna jeho psychickému stavu, který už tu dobu nebyl zrovna na tom dobře, jelikož on začal mít prostě depresi z toho, že opět se dostavil úspěch a že se ten úspěch už v životě nedostaví. Hold existenční krize jako Brno. Syndrom úspěchu. Syndrom úspěchu. Vzhledem tomu, že sám měl vystudovanou teda psychologii, tak si začal o tom prohlubovat nějaké svoje studium, nějaké svoje znalosti. Kromě toho, aby ve Španělsku taky jenom vlastně nenaháněl nějaký čas, tak se začal učit španělsky a za rok se španělsky naučil. Později místo toho, aby se vrátil do San Francisca, do San Rafaela, kde na něj čekali s druhým dílem, tak si raději odjel do Francie, přestěhoval se do Francie, tam byl další rok a naučil se francouzsky. Ještě dál, tak začal studovat film
na New York University, začal studovat dokument a natáčení s 16-milimetrovým filmem. A v rámci toho se ještě v roce 1992 sebral a odletěl na Kubu, kde natáčel teda rok dokument. Během celé této doby tak vznikal teda mezi tím Prince Persia 2 s podtitulem The Shadow and the Flame. A Jordan na něm spolupracoval korespondenčně. Posílal jednoduše diskety se svojí tvorbou přes půlku světa a oni mu je zase posílali zpátky s dalšíma věcma. Nutno dodat, že on celý Prince Persia 2 tak je postavený dost na pohybech a na některých designech právě z jedničky, a to zejména z důvodu toho, že ta jednička tím, jak vyšla v X kopiích, tak, nebo v X verzích, tak každá ta verze vypadá graficky trošičku jinak. A Jordanovi se hrozně zalíbila verze pro Macintosh, která právě ve který Prince vypadá dost podobně jako právě v tom nadcházejícím druhém díle. Na druhou stranu, tím, že už to nevznikalo primárně pro Apple 2, tak už jsme tam měli, řekněme, menší, nebo byly mnohem jednodušší dělat nějaký technologický procesy, který by ten Apple 2 nezvládnul. Takže my se ho teď ukážeme. Ukážeme si. Ale budu to krát hrát já teda. Prince 2, hraj ty. Tak, jsme ve hře. A ta teda vychází v roce 1993. 1993. A vlastně děje o tom, že se to odehrává 11 dní poté, co princ zachránil tu svoji milovanou princeznu před zlým Jafarem v té jedničce. Odmítl všechno bohatství, ucházel se o ruku té princezny, ale 11. den ho nikdo nepoznával. Neznámá postava pak nařídila strážným, aby ho odvedli do žaláře. Prince sebe nenechal ale ani sáhnout a radši proskočil oknem. Teď uvidíme tu neznámou postavu. Je to samozřejmě Jafar, který samozřejmě chtěl teda princeznu pro sebe. Od pohledu bídák. Sympaťák. Tak. Já tohle to přeskočím, protože už tam nic moc nebude. Vrátíme se teda k příběhu. Mm-hmm. Po tom, co princ proskočil oknem a utíkal městem, tak naskočil na odplouvající loď a usnul vyčerpáním. Zdál se mu sen o ženě, která ho k sobě volá, ale loď zasáhl blesk, který vyčaroval ten Jafar, a princ rozkotal na ostrově plném kostlivců a nakonec z něj unikl na létajícím koberci. Zjevila se mu tajemná žena. Jafar se kouzlem proměnil na prince a uvedl princeznu do kouzelného spánku. A princi se potom zjevila tajemná žena, ze které se vyklubala jeho matka. Sečina by docela zapletený. Jo, jako už kromě oproti tomu prvnímu dílu, kde přece jen to byl naprosto jednoduchý děj, tak tady už se snažili o nějaký komplexnější děj, který ale mi přijde krásně pohádku. Je to prostě taková ta typická pohádka z Tisíce jedné noci. Ta matka mu vlastně sdělila, že princ sám je královského rodu. A takže je to fakt princ. Že byl jediným přeživším dávného masakru. Princ potom v jednom chrámu zjistil, že může jeho stín opustit jeho tělo. Vlastně, že se může oddělit jeho stín. A v této formě získal v chrámu tajemný plamen. Ty tam vystrkuješ jenom meč takhle dopředu. Jo, já se toho nebojím. Já čekám, jestli tenhle ten půjde, ale asi ne. Nemyslíš, že skočí tak blbě, že je schopný jako skočit? Já skočím tady blbě, já. Dobrý. Dobrý, zachránil jsi. Ono, s tím shiftem se můžeš pořád zachránit stejně jako ty jenice, a on teď tady sekne, protože... Ne, dobrý. Ono je zajímavý, ono teďkon mi ještě nejede čas. No čas jede až od třetího levelu v téhle. Přesně tak. Taková zajímavost. Tohle je taková ještě tak pro začátek. A oproti jednice znatelně více barev, Marku. Je to mnohem barevnější. Já si pamatuju, že jsem tenkrát tu hru viděl u kamaráda na počítači. A přišlo mi to strašně, jak ve skutečnosti. Tam bylo hrozných barev najednou a viděl jsem to jako, tenkrát to pro mě byl vrchol. Mně se hrozně líbí to, že naopak to oproti té jednice, která je prostě ponurá v těch prvních levelech, tak tady naopak začínáš tom jako tom krásným království a ponurý to začíná být až naopak jako pozdějiš. A nevím, je to prostě více pohádkový, ale každopádně jako pohád to není, i když to vypadá pohádkově, tak to rozhodně není pro děti, protože jako představ toho, že bych tohle hrál v nějakých těch
10 letech, tak z toho budu docela frustrovaný, ale což bylo člověku většiny těch her, no. A jsou tady dokonce souboje s více nepřáteli najednou. Jsou. Taky další rozdíl oproti té jedničce. Což má právě návaznost na to, že už jako nejsme tak technologicky omezovaný jako u toho vývoje na Apple 2. Mm-hmm. Ale jak je to tady s cheaty? Čekaj, já to tady zkusím přeskočit. Zkus to přeskočit. Jo, chytnul jsem se. A ono je zajímavé, já teďkon od teďka už mám checkpoint. Já tady si slezu dolů, což udělám opatrně, protože mám jenom ten jeden. Stejně mi to sebralo, tak už bych měl začínat. Ne. To nevadí, ale ukážeme se to minimálně aspoň do konce tohohle z toho levelu. Tak, klidně o těch čítek řekni ty. Čítu se vlastně dostalo tak, že se to spustilo s parametrem IP Yahoo. Což jim přijde docela jako vtipný. No, Marku, teď nás přepnu přímo do hry a ty nám ukážeš naplno své umění. No, tak to teďka se nebyl nervózní, tak díky. Ale ono... Tam ti byl někdo v patách. Jo, on tady je pořád v patách, ale já bych to byl rád, kdybych to zvládnul. Oni jsou šmejdi v tom, že oni už mají vytažený meč, i když běhají, což zrovna princ neumí. A teď by měl tady skočit hezky do rány. Děkuju. Protože s mečem se přece neběhá. A myslím, že to platí jenom o nůžkách. Nevím, no, jsem jako v dětství s mečem neběhal. Každopádně, teď už se dostáváme teda do té části, kde buď spadnu, anebo to skočím. Musím skočit na to protější střechu, ne? Hele, jako asi jo. Ne. Tak ti dáme ještě jeden pokus. Dej mi ještě jeden pokus, já doufám, že to, já věřím si, že to zvládnu. Protože klasika, doma už jsem si to naběhal, takže tam to zvládám na první pokus. Určitě to může klávesnice. Nějaká promačkaná od Dobrovskýho. Ale dobrý. Jest to, jak tady hrál tu jedničku, víš, tak má přesně ten shift a control už promačkaný. Hmm. Ale necháme to bej. Necháme to bej, já nás přepnu zpátky do studia. Jsme zpět ve studiu. Jsme zpět ve studiu a dostáváme se k tomu, že sice teda máme druhý díl za sebou, Jordan se nám vrací do San Francisca, lomeno San Rafael, a furt říkám San Francisco a San Rafael, on je to kousek od sebe, jo, přes Golden Gate nahoru je to pár mil, řekli Američani, takže je to za rohem a on bydlel reálně v San Francisco. A začíná pracovat na novém herním projektu, k tomu si zakládá dokonce sám svoje vlastní studio Smoking Car Productions, který mělo ve své největší době až 60 zaměstnanců. Ale stále to patřilo pod vydavatelství Broadember Software. A to Smoking Car Productions tak začínají tvořit hru The Last Express, se kterou si řekl, že bude stále pracovat s rotoskopií, ale na úplně jiný úrovni než předtím. Is changing and one does need to choose sides, and sometimes things change so fast that it's hard to tell one side from the other. Začal vytvářet scénář společně s Tommy Pierce, což byla manželka Douga Carlstona, což byl šéf nebo jeden ze zakladatelů Broadember Software. A pro vytvoření té rotoskopie tak sehnali normálně produkční tým, který teda v LA po dobu 18 dní tak natáčel všechny scény, které byly potřeba. A ty pak s týmem grafiků byla každá z nich předělávaná na to, aby byla použitá teda v novém projektu, zase rotoskopovaná a mohla být vložená teda do té hry. Jenom to natáčení ale bylo dost náročné finančně, stálo $1,000,000. A vývoj té hry se táhnul od roku 1993 až do roku 1997 a celkový náklady celé té hry byly $5,000,000. Což bylo i na tu dobu na relativně malý projekt strašný peníze a bylo otázkou, jestli vůbec se ty peníze někdy vrátí. Ono nutno dodat, už tu dobu, tak Broadember Software patřil pod ještě skupinu The Learning Company, kterou vlastnil Mattel. A Mattel už dost tu dobu utahoval skřipce rozpočtu,
Takže mezi tím vznikal už vedle toho Prince of Persia 3D, ale ten právě v rámci toho, že už mu ten rozpočet pomalu docházel a Mattel tlačil na to, aby už ta hra vyšla, tak byl vydaný ve stavu, jakým je, a dneska, do dneška víme, jaký průšvih to byl. Každopádně, Jordan s ním neměl nic společného, ten si dál kutil na hře The Last Express a v roce 1997 nám teda ta hra vychází a i my si ji tady chvilku zahrajeme. A ukážeme si, o jaký herní skvost šlo. Ona je nutno dodat, že opravdu má nějaký kvality, který se jim prostě nedají vzít. Ale zároveň platí, u ní platí obrovský neduhy, které jsou v dnešní době neodpustitelné. Ta hra obrovsky zestárla. A zároveň už v té době, podle mě, museli prostě ty techniky, které tam jsou použitý, prostě tahat za oči. Přepni nás do hry. Jo. Přepni nás do hry. A já dám teď to taky od začátku, ať si jenom prostě ukážeme ten začátek. Ta hra je klasická point and click adventura. S tím, že je ale udělaná z pohledu hlavního hrdiny. Celý ten děj je zasazen do roku 1914. Do Orient Expressu, který jede z Paříže. Vidíte, je to červen 24. června 1914. A ten vlak jede z Paříže směrem do Istanbulu. Historikové už možná vidí, nebo ti, co znají tu hru, tak to vidí určitě. Historikové už tuší, v jakém přesně období se jako pohybujeme v tomhle tom přesném datu. Každopádně, my tady teď můžeme vidět Tylera Whitneyho, jak vyhlíží jedno z hrdinů, který tam moc dlouho nepobíde, který vyhlíží svého kamaráda, amerického doktora Roberta Cutta. Ale Robert nikde není, takže Tyler Whitney se dá zpátky do svého kupé. A později ho najdeme mrtvého, což si taky za chvilku ukážeme. Důležitý je, už teď, tak už vidíme ten grafický styl, který byl důležitý. A ten graf, vlastně vidíme, že to je udělaná rotoskopie. S tím, že každý ten snímek byl nejen teda překlesen do té animace, která nutno dodat, tady je minimální. Opravdu je vidět, že to je složený jen z pár obrázků, vždycky není tam žádný plynulý pohyb. Ale celá ta grafika je předělaná do art nivo, neboli secesního stylu. Proč? Protože prostě na začátku 20. století byla secese v kurzu, tak proč ne? To frčelo. To frčelo, no. Ale tady už můžeme vidět teda Roberta Cutta, jak... Dohání vlak. Dohání vlak. Přesně, protože pokud hlavní... A tady je zajímavý třeba, že vidíme, že ten... Najednou ta animace chvilku plynulá je, a pak už zase přeskočí do toho, kdy plynulá jako přestává být. Jo. To upřímně mě hrozně irituje při tom hraní, že si ta hra neudržuje jeden ten styl. Tak. Ve vlaku se stane vražda? Ve vlaku se stane vražda. Člověče, Istanbul, vlak, vražda. Nemá to něco společného s tou Cimovalovskou hrou Vražda v saloním kupé? Koukneme se, co tady. Tak. Nejdůležitější, co na této hře je, nebo to je to, co si myslel, že bude teda Jordan Mechner průlomový, tak je to, že ta hra se odehrává v reálném čase. A i kdybychom si tady jenom teď sedli do kupé a nic nedělali, ten čas bude ubíhat a spousta vlastně toho děje se bude odehrávat, aniž my bychom u něho byli. Takže já teď reálně můžu jít na konec vlaku a tam si budou povídat dva cestující a ten rozhovor proběhne opravdu jen jednou a už ho v životě neuslyším. Já místo toho vejdu do kupé 1, což mělo být kupé, ve kterém jsem měl setkat teda s tím svým kamarádem, který ho teda teďko našel. Jo. Zavražděného. Zavražděného. Co udělal správný kamarád, když najde zavražděného kamaráda? Otevře okno. A hodí ho z okna. A hodí ho z okna. Protože to tak se zavražděnými kamarády dělá. Přesně tak. Ono je tam teda nutno dodat zajímavý, že já kdybych teďko on to neudělal, tak za chvilku se někdo vejde do toho kupé a najdou mě tam s tou mrtvolou a automaticky mě jako Američana z toho budou podezírat a ta hra končí automaticky s tím, že ho zatknuli a je hlavním podezřelým. Místo toho teda uděláme tohleto, že si přehodíme kabáty, mrtvoli jsme se zbavili. Převlékl z kabát. Tak a protože když si převlíkneš kabát ve vlaku, tak logicky se stáváš tím člověkem, který, koho ten kabát je, tak se teďkon právě stal
do pozbytek té jízdy Tylerem Nitnem. Ještě zavřem okno. Ono se to moc neví, tak. Ale ve vlaku platí taková zvláštní pravidla. Jo. Ohledně převlékání kabátu. Přesně tak. Tak, tohle je důležitý. Tady by něco mělo být. A není to tam. Nikdo nám to ukrad. Tohle tady by mělo být zlaté vejce. A tady by mělo být taková malá zlatá píšťalka, která má důležitý... V tom ději tak má důležitou roli. My si místo toho tady prohlídneme Lejstro, což je ruská pohádka. O čem je ta pohádka? No, já bych to možná i přečet, ale jako to bychom tady byli jako do rána. Fakt dobře, moje ozvuka je velice špatná. Každopádně ve vlaku je Rus, který, nebo cestuje tam Rus z Ruskou, který nám to později můžou přeložit. A tady je... Tak, tady je telegram, právě který si přeposílal Tyler s tím Robertem. Tak. Já se úplně nebudu zaobírat, já to tady trošku proklikám, ale nebudu se úplně zaobírat samotným dějem té hry. Já zatím řeknu, že hlasy byly nahrány v Zoe Troop Studios, které patřilo Coppolovi a Lucasovi. Ano, tomu slavnému Coppolovi a tomu slavnému Lucasovi. A hra neměla téměř žádnou marketingovou podporu. Což je v dnešní době prakticky nemyslitelné, ale tenkrát to byla realita. Bohužel mě tohle to nedává vůbec smysl vzhledem tomu, jak velký rozpočet ta hra spolkla, že aspoň část toho rozpočtu nebyla daná do toho marketingu. Je to minimálně to zvláštní. A soundtrack dělal Čech Ilja Cmíral, který se podílel i na filmech, například Habermanův mlýn nebo můj oblíbený film Ronin. Pracovalo se i na portu na PlayStation 1, ale ten byl nakonec zrušen. Licenci odkoupil Interplay, zkrachoval a Mechner až v roce 2012 se vlastně dostal zpátky k těm právům a vydal Express na mobilní platformy. Ono i pro Mechnera ten projekt celý tak byl dost ztrátový. On sám do toho vložil peníze a jak sám říká, z milionáře se stal chudý a právě díky tomu projektu. Jo. Chápu tu revoluční myšlenku, ale bohužel to zpracování nestálo moc za nic. I když v tomhle případě nejspíš hlavní problém byl v té absenci marketingu jako takovýho. Tak. Ještě jedna zajímavá věc tam je. A to je to, že Robert nejenže je doktor, ale ještě je polyglot, protože on nejenže mluví se všema anglicky, ale ještě rozumí francouzsky a rusky. Takže všichni, co se tam povídají mezi sebou, tak nám tam v tu chvíli vyskakují titulky a můžeme vidět, co si mezi sebou povídají, i když si myslí, že nerozumíš. Takže tam třeba, nevím, půjdeš do... Buď tam jsou věci dějové, které jsou důležité, protože ty vlastně musíš poskládat nějaký děj dohromady. A třeba teďkon tady si můžu sednout a takže víš, kdy tě pomlouvají a co si o tobě šuškají. Přesně tak. Jsou tam nějaký vtipy, je ta hra? Hraje si tam s nějakým humorem, nebo je to celý takhle vážný? Ale minimálně. Naopak spíš se tam objevuje ke konci, tak je tam několik, až řekněme, nadpřirozených prvků, který ale podle mě jsou parafrází toho, co se tam prostě dělo v té době. Protože my to už dneska můžeme říct, jako myslím si, že po těch 23 letech to nebude žádný spoiler. Ve chvíli, kdy vlak dojíždí do Istanbulu, tak nám začíná první světová válka. Takže se jednalo vlastně o poslední vlak, který si projel volně Evropou předtím, než nám tady začal ozbrojený konflikt. Každopádně v té hře nebo v tom příběhu nechybí nic, co by si očekával prostě od vlakové záležitosti nebo od nějakého děje ve vlaku. Je tam bomba. Jo, budou se odpojovat vlaky. Běháš tam po střechách, nebo minimálně tam aspoň vysíš i z okna. Jo. Honička po střechách vlaku. Je tam honička, jo. A hlavně jsou tam i pěstní souboje, které jsou v tomhle... My se tam nedostaneme, protože to by bylo až za chvilku a tím, že se tam nedá vlastně odklikat to, aby jsme se rychle někam dostali, tak by to bylo cca až třeba za 20 minut, kdyby jsme reálně se dostali k prvnímu souboji. Ale fungují na principu tom, že jenom si člověk buď kliká na záda, to znamená, že uhybá náš Robert před útokem, a nebo klikne na zbraň protivníka ve chvíli, nebo na obličej toho protivníka ve chvíli, kdy si myslí, že má volno, to znamená, že buď sáhne po zbrani a vykraje to, anebo praští toho útočníka do obliče. Pokud se nepovedou ty souboje, hra tím končí vlastně logicky smrtí a objeví se hodiny, které vlastně můžeme vidět i v tom miníčku.
A tady si my vlastně můžeme posunout čas trošku zpátky a tím si vlastně vrátit kus toho času a pokračovat tak, jak by člověk mohl. Takže tomhle je ta hra jako zajímavá, abych to shrnul. Jede v reálném čase, je to celý vlastně filmový, je to velice dobře historicky zasazený, ale bohužel propadla. Bohužel se prostě neprodávala. Já myslím, že už z té hry teď můžeme vyjet, nebo ji tam můžeme klidně nechat zatím jako na pozadí, protože ono už se tam víceméně nic dít nebude, protože musíme počkat, až tady všichni odejdou, pak se vrátíme do kupé a bude to pokračovat dál. Tak. Ale bohužel to teda nebylo nic, co by mohlo zachránit tu hru a ve výsledku prostě propadla. A ta návratnost té investice se vlastně vrátila až v roce 2000, tedy 3 roky potom, co ta hra vyšla. A to prostě už pro to studio jako vůbec nemohlo, to studio na tom nemohlo přežít. Zároveň ono mezi tím i Brandenburg Software Lumen The Learning Company, tak skončili v konkurzu, jelikož Mattel udělal svůj nejhorší investiční krok v historii, kdy se rozhodl v obrovský ztrátě tuto celou firmu prodat. A včetně všech těch licencí, tak hra skončila v... všechny ty licence skončily v nějakým prostě právním oddělení, kde byly volně na prodej. V tu chvíli přichází Ubisoft a kupuje Nedolas Express, nekupuje Karateku, kupuje Princes Perzie a začíná nám vývoj Princes Perzie The Sands of Time. Mezitím se Jordan vrací ke svému koníčku, tedy k dokumentování. A protože u nich jednou byl na večeři otců známý, který natáčel v roce 1949 mexickou komunitu, která žila u LA a byla později z celé té chudinské čtvrti přesunuta, jelikož se tam měly stavět nový právě domy a byty pro chudý, tak jim začala vyprávět příběh na té večeři, jelikož později tam nevznikly byty pro chudý, ale vzniknul tam nový stadion, myslím Dodgers. Tato myšlenka toho, že lidi jsou přesunutí z důvodu toho, aby se mohlo udělat někde sportoviště a přijdou tak o svůj domov, Jordana zaujala tak, že se rozhodl, že o tom natočí sám dokument. Ten dokument natáčel v roce 2003 a jmenoval se Chavez Ravine, měl to ještě nějaký podtitul. Chavez Ravine Los Angeles Story. Jednal se ve výsledku o půlhodinový dokument, který natáčel právě v LA, ale mezi tím už začal přejíždět nebo přelítat do Ubisoftu, tedy do Montrealu, aby pomáhal při tvorbě Prince z Perzie Písky času. Každopádně v době, kdy ten dokument vyšel, tak vlastně vychází i ta hra. Vycházelo to naprosto vlastně ve stejné době. Důležitý je, že ten dokument ale si odnesl cenu International Design Award a byl dokonce na seznamu filmů nominovaných na Oscara. Best short documentary. Tak, ale my se podíváme teda zatím na druhý projekt, ve kterém on teda pracoval v Montrealu a tím je... Prince of Persia, Písky času. Mechner měl štěstí, protože byl k tomhle tomu projektu přizvaný jako game designer, scénárista a kreativní konzultant. Takže ve výsledku měl velmi silnou roli v tom týmu. A jak sám vypráví do dneška, tak v tom týmu vládla velice přátelská atmosféra, ve které bylo zpočátku pár lidí, a než se ten tým začal rozrůstat. A celý ten tým vlastně vedl Janis Malata, který později pracoval vlastně i na dalších dílech té série. A vlastně ve chvíli, kdy byl ten Jordan tomu přizván, tak mu už ukázali v tu dobu první vlastně mockupy a filmečky. A Jordan z toho byl tak nadšený, že prostě řekl, že na tomhle tom musí prostě pracovat. Díky té chemii, která v tom týmu fungovala a té rodinné atmosféře, tak ta práce šla velice rychle od ruky, takže hra vychází v roce 2003. A i když tady už nezažijeme rotoskopy, tak je tady velice důležitá ta animace těch postav. To je tam hodně propracovaná. A já myslím, že už teďko nám tam začíná ta hra, tak jestli nám to přepneš. Podíváme se.
Já jsem to tady vypnul. Tak. Tady nám začíná hra. A print samotný, jenom print samotný, to je taková zajímavost, má tuším okolo 780 animací. Což je docela k neuvěření, že jedna postava má tolik pohybu, animací a všeho. No rozhodně je to velký pokrok oproti tomu, co převedli The Last Express, kde rozhodně se o animacích nedá vůbec mluvit a i o tom snímkování těch animací, tak ty byly ve většině případů až pod vteřinu, což tady samozřejmě neplatí. Pověz nám, Marku, o tom příběhu. Teďka jsi tam vlastně dostal, jo. Je princ v tom paláci ostřelovaném. Jo, jo. Princ se dostává do paláce s armádou svého otce, kde teda chtějí zajmout celý ten palác a najdou tam jeden velký poklad, kterým jsou písky času, včetně dýky času, kterou bude mít naše milá Farah. A to je dcera Maharáži. Společně ty písky, i včetně ty Farah a dalších asi nejspíš otroků, tak jsou převezeny do paláce princova otce s tím, že vezír Zdi Jafar opět, tak řekne králi, že pokud chce získat veškeré bohatství, takže musí vlastně ty písky času aktivovat. Bohužel vezír je v tomhle tom vypočítává mrcha a on tím otevřením písků času tak naopak snese pohromu na to svoje království, na ten svůj palác a ze většiny obyvatelstva toho paláce udělá píseční monstra. A je teda právě na princovi, jelikož to je ten, který otevřel toto díkou, takže jemu se nic nestalo, aby se to pokusil zvrátit. Je tam relativně jednoduchý ten příběh, ale je tak krásně vyprávěný právě z pohledu toho prince, že je to prostě krásná pohádka. A nedivím se, že ho Bruckheimer později sfilmoval. Tak, samotná hra tak má ještě jednu zajímavou vlastnost, nebo x vlastností, ale zajímavá tam je práce s časem. Opět je vidět, že i kromě animací, tak ten Mechner na tomhle s tom lpí, i když v tomhle případě jako to nejspíš není jeho nápad, ale je to spíš nápad Malaty a toho produkčního týmu. Dá se tady vracet čas, dá se tady pozastavovat čas. A to nejen teda takhle při těch soubojích, ale i v rámci toho děje, tak to ten princ využívá, kde je teda nejznámější ta scéna na konci, kdy on vlastně dokáže vrátit ten čas ještě před to, než vůbec vytáhnou na to království a celou vlastně tu pohromu odvrátí tím, že prostě řekne, že nebo prozradí ty Jafarovi zlé plány a Jafara přitom zabije. Problém je ten, že teda bohužel mezi tím se ta slečna do ní zamilovala, nakonec nám umřela a tím, že vrátil čas, tak se nám taky opět prince nezná. Takže se seznamují znova. Takže se seznamují znova. A právě teď, co my jsme viděli na začátku to video, tak to vlastně takhle začíná, nebo na konci právě on takhle začíná to svoje vyprávění, kdy vysvětluje, jakým způsobem se vlastně u ní objevil. Je taky zajímavý, že tenhle studiu tenhle ten systém nebo tuhle tu praktiku udělali tvůrci i na konci trilogie, kdy opět on to jí začíná vyprávět to, ten příběh, takže ve chvíli, kdy dohráš trilogii, tak máš hned chuť si zase zahrát tu jedničku. Je to fikaný, ale každopádně na dvojce a na trojce už nám Jordan Mechner nepracoval, pracoval jenom tady na téhle jedničce a ta nakonec teda vyšla v roce 2003 a to nám, a vyšla nám pro počítač, PlayStation 2, GameCube, později pak i na další platformy jako PlayStation 3, Xbox 360 a vedle toho samozřejmě vzniklo i dalších x nějakých menších verzí nebo úplně rozdílnějších verzí pro mobily, Game Boy Advance a tak dále, ale tenhle ten klasický Prince, který tady můžete teď vidět, tak to je na těch hlavních konzolích a na počítači, co jsem říkal. No a kromě těch 780 animací, tady máme ještě jedno zajímavé číslo, protože při vývoji té hry, nebo ten vývoj vlastně byl na 1 263 580 řádků kódu. A při vývoji a po vydání bylo vyřešeno 14 613 bugů. Nejvíc bugů bylo na PS2, a to 11 520. Takže z těch 14 000 jenom 11 000 bylo na PlayStation 2. Ano, bez PlayStation 2 by jich bylo něco kolem 3 100.
Hezký, hezký. Každopádně ta hra znamenala fenomenální úspěch, a to takový, že na něj tvůrci, už teda bez Jordana, tak navázali rovnou v následujících letech, tedy v roce 2004 a 2005, tak nám vyšlo rovnou druhý a třetí díl. Oni graficky nejsou od sebe moc dálný, všechno je to pořád postavený na stejném engineu. Jediný rozdíl, co se nám tam teda stal veliký, tak je to, že dvojka je mnohem drsnější, řekněme krvavější, a ona taky měla přístupnost, pokud vím, až od 16 let, zatímco tohle bylo od 12. A až trojka, tak vlastně se vrací zpátky, řekněme, k té pohádkovosti. A ve výsledku prostě je z toho moc hezká trilogie, a jak víme, dneška jsou ty, je pak vlastně několik dalších dílů, kdy nejdůležitější, co nás teď v budoucnu čeká, tak je vydání remakeu právě v Sense of Time, na kterém nám Jordan taky nepracuje. Na čem ale v té době pracoval, byl scénář k Princovi z Perzie v filmovém vydání. Ten film vyšel v roce 2010 v Bruckheimer's Production, to znamená, to je stejná produkce, co dělala třeba Piráty z Karibiku. A i když měl vcelku chladný ohlas u diváků, tak se stal nejvýdělečnějším filmem, který byl natočený podle hry. Vydělal 365 milionů. A překonaný byl až v roce 2016, když vyšel film Warcraft. Jordan se vrátil ale zpátky po filmu, tak se vrátil zpátky do tentokrát herního studia, protože začal pracovat na remakeu Karateky. Karateka vlastně vznikla v nezávislém týmu vývojářů pod tím Jordanem Mechnerem a její vizuální styl je dílem Jeffa Matsuda, který dělal třeba na kresleném seriálu The Batman. Zajímavostí té vlastně novější Karatéky je, že hudbu tam dělal Christopher Tin, držitel Grammy, který mimo jiné složil poměrně známou píseň z Civilizace 6, Sogno di Volare. Marku, pust nám Sogno di Volare. Sogno di Volare tě nepustím, ale pustím ti samotnou Karatéku. Takže si pustíme samotnou Karatéku. Tady už se nepracoval teda s rotoskopií. To je vidět na první pohled. Hmm. Naopak ta grafika té hry přešla spíš do takového manga, takového opravdu asijského stylu. A jaký tam jsou změny oproti původní karateci z roku 1984? Tak jsou tam hlavně tři hratelné charaktery. True Love, Monk a Brut, ale zase jde v podstatě o záchranu Mariko držené v pevnosti Akumou. Já jsem jí hrál tu hru, ona vyšla i na Xbox 360, který jsem v té době měl, a upřímně nejedná se o žádný titul, který by dneska stál za zahrání. Rozhodně podle mě lepší zahrát si ten originál, protože prostě z něj to vychází. Klidně tam ještě můžeme nechat chvilku tu hru. Podíváme se na tu Karateku. Když si to hrál, tak nám k tomu něco řekni. On je tam udělaný samozřejmě trošičku jiný styl boje. Jo, už to není postavený jenom na základních těch bojích, nebo na základních těch pár útocích, ale je tam vidět vlastně už nějaký sériování komp a je tam možnost teda vyblokovat toho útočníka, ale zase opět je to o tom, že prostě probíháš jedním koridorem furt dopředu. Zajímavé je, že jak ty jsi zmínil ty tři charaktery, tak vlastně ty charaktery jsou odstupňovaní obtížností, protože ve chvíli, kdy umřeš s tím prvním charakterem, tak vlastně znova tu hru hraje s tím druhým, a teda má upravenou tu obtížnost, a pokud znova umřeš, tak teda znova s tím třetím. To je tak víceméně jediný pořádný rozdíl, a opět se jedná teda o hru, kterou jako nic jiného než ten základní bojní nenajdeš. Takže co se týče nějaký herní náplně, tak ta tam jako rozhodně nějak ve velkým přidaná není, a opravdu je to jenom teda o probíhání roviny mezi jednotlivýma soubojema. No ale musím teda říct, že vizuálně se mi to líbí. Funguje to. Jo, to jako... Je tam jako vidět jasný posun, ještě aby ne. Ale... Jak říkám, jako není tam za stolik přidaných nápadů na to, aby jsem si to dneska s chutí zahrál znova. Na to prostě existují mnohem lepší bojovky v dnešní době, které nabízejí buď čistě ten boj, a ne to plochý přebíhání mezi, anebo naopak můžeme mít bojovky, které mají
i běhání a jako je třeba, nevím, Devil, série Devil May Cry a tak dále, který jsou úplně nikde jinde a i z hlediska toho kombování a tak, tak to je prostě nepoměřitelný. Já bych se vrátil k samotnému, klidně už bych tohle to vypnul. Tady to vypneme, určitě. A přepneme se zpátky do studia. A já bych se vrátil k samotnému Francisi Jordanovi Mechnerovi s tím, že si řekneme, co vlastně dělal po, ne po karatece, ale co dělá do dneška. Jordan Mechner tak se přestěhoval do Francie zpátky, tam žije do dnes, on se tam přestěhoval někdy v roce 2017, už neprogramuje. S herním světem upřímně už nemá nic moc společného. Stejně tak, co se teď vychází ten, nebo bude vycházet ten remake z Perzie písky času, tak s ním nemá nic společného. Čemu se věnuje dál, tak je kreslení, akorát už teda nedělá karikatury, ale dělá kresby běžného lidského života. Doporučuji podívat se na jordanmechner.com. Skici. Kde má skici, který si dokonce i my můžeme koupit, stojí $300 jedna. Myslím, že to je i s poštovným po Evropě, jestli se nemýlím. Takže za pár set dolarů může kdokoliv z nás mít doma originál od Jordana Mechnera. To akorát to jako... není skica teda Perince, ale je to skica nějakého Francouze. Přijde mi to jako dobrá investice do budoucna. Pro herního sběratele mi to přijde jako hezký kousek. Proč ne? Každopádně, Jordan Mechner, kromě toho teda, že teda dneska se živí těma skicama, tak se sbíral svý zápisky z vývoje jak Karateky, tak Prince prvního a vydali zvlášť jako knížky. Je škoda, že nejsou u nás v češtině, dají se sehnat za celku vysokou částku v nějakých českých knihkupectvích, anebo kouknout na Amazon, odkud se dají objednat s tím, že tam je hold nějaká, já nevím, jestli 2-3 týdenní čekačka, ale můžete je mít teda to, takhle z Amazonu za levnější. Jsou tam teda jak ty zápisky, ty originální, protože on si opravdu vedl blokový zápisky, kdy popisuje víceméně každý den, co aspoň na té hře udělal, lomeno, co dělal mimo zrovna vývoj. A což je zrovna třeba u té karateky zajímavý, protože v tu dobu studoval, takže je tam popsaný i jeho studijní život na vysoké škole. Milostné eskapády. Těch moc neměl, ale nebo aspoň je tam nepopisuje. A já myslím, že kdyby je měl, tak by je tam popsal. Ale zároveň on byl velký flákač teda, ku podivu. Člověk by očekával, že na tom pracoval ve dne v noci a když nepracoval ve dne v noci, takže se učil. Ale on tam popisuje prostě, jak už v té době měl krizičky, kdy prostě se mu nechtělo dělat vůbec nic, ani se učit, ani na, pracovat na vývoji, takže bylo několik dní, kdy prostě prospal nebo prokoukal z okna a tak dále. No nic. Kromě těchto dvou knížek, tak napsal ještě komiks Templáři. Ten mu nakreslil Luyen Pham a Alex Pouvilla. A jedná se o historický komiks, který získal docela velký ohlas. A jeho kvality jsou prý docela velké. Já jsem ho nečetl, upřímně. Já jsem se k němu nedostal. Zpátky teda k Mechnerovi. Pokud chceme jeho vědět o něm něco víc, koukněte na jordanmechner.com. A já myslím, že tímhle s tím to dneska můžeme uzavřít. Zapíchnem to. Pivo, víno. Rum. Tak jo, tak my jdeme na rum. Tak se rozluč. Čau. Pozdravujte doma. Čau. Ty, hele, jenom to vypne.